Ahoj všichni, tady Morris, expert. Dnes budeme mluvit o seriálu, který nás uchvátil svými příběhy o lásce, přátelství a sebepoznání. Ano, uhodli jste, podíváme se na 3. sezonu Valeria. Klíčová sezona, která mění vše pro naši hrdinku a připravuje nás na nevyhnutelně výbušné pokračování. Než začneme, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu, abyste nezmeškali žádné video. Tak pojďme na to. Valeria je žena, která si myslela, že našla rovnováhu. Je uznávanou spisovatelkou, žije intenzivní vztah s Víctorem a přesto nic jí zcela nenaplňuje. Jakoby žila život, který ve skutečnosti nebyl jejím vlastním. A právě tady se vše mění. Nečekané setkání s Brunem, dalším spisovatelem, vnáší do její mysli pochybnosti. Přitažlivost, hluboké rozhovory, nečekané spojení. Čím více se zbližuje s Brunem, tím více se vzdaluje Víctorovi. Uvědomuje si, že to, co cítí, není jen pouhé pokušení. Je to naprosté přehodnocení všeho. Je s Víctorem opravdu šťastná. Je jejich vášnivý vztah tím pravým pro ni. Ale Valeria není jediná, kdo prochází zlomovým obdobím. Carmen se připravuje na svatbu. Sen, který se zdál dokonalý, se mění ve zdroj úzkosti. Čím více se blíží datum, tím více pochybuje. Je na to opravdu připravená. Je to ten pravý muž. A hlavně je to ten správný čas. Vala prochází zásadní změnou ve svém milostném životě. Vždy se vyhýbala závazkům, ale teď zvažuje vážnější vztah. Musí se naučit balancovat mezi touhou po svobodě a city. A Nerea se snaží znovu postavit na nohy po bolestivém rozchodu. Objevuje nové perspektivy, získává zpět sebedůvěru a začíná si představovat jinou budoucnost, než jakou si původně vysněla. Událost, která všechno změní. Článek, který je vrací k jejich prvním láskám. Momentum, které je formovaly k chybám, které je zranily, ale také posílily. Je to silná připomínka toho, čím vším prošli společně. A jak důležité je jejich přátelství, pouto, které zůstává pevné i přes všechny bouře. Ale skutečná bomba přichází s textem, který Bruno posílá Valerii. Text, který ji zasáhne přímo do srdce. Rozhodne se tedy odjet. Opustit Madrid, vydat se za Brunem do Asturie, aby pochopila, co skutečně cítí. Daleko od všeho čelí pravdě. A tato pravda je jediná. Musí se rozhodnout. Zůstat s Víctorem nebo se vrhnout do neznáma s Brunem. Mezitím Carmen všechny překvapí nečekaným oznámením. Její svatba se blíží, ale místo nadšení ji pohlcuje pochybnost. Co když se mýlí? Co když není připravená na tak velký závazek? Pak přichází klíčový okamžik. Volina oslava narozenin. Večer, který všechno převrátí na ruby. Napětí odhalení rozhodnutí, která změní jejich budoucnost. Valeria si více než kdy jindy uvědomuje, že už nemůže utíkat. Po návratu do Madridu konečně dokončí svůj druhý román. Knihu, která ve skutečnosti vypráví o jejím vnitřním boji. Ví, že musí volit. Ale je připravená čelit důsledkům. A pak přichází Carmenina svatba. Událost, která by měla být šťastná, ale nakonec odhalí mnohem víc, než by kdo čekal. Kdo tam bude? Kdo chybí? A především, jaká rozhodnutí tam padnou. To sezona je skutečnou transformací. Pro Valerii, Lolu, Carmen i Nereu. Každá z nich stojí před zásadními volbami. Volbami, které předefinují jejich budoucnost. Co nás čeká ve 4. sezóně? Vyvine se vztah mezi Valerií a Brunem. Přijme Víctor tuto novou realitu. Dojde Carmen skutečně ke svatebnímu slibu. Je Lola konečně připravená se usadit. A najde Nerea konečně svou rovnováhu. Jisté je, že další sezona slibuje ještě více emocí, překvapení a těžkých rozhodnutí. Zůstane jejich přátelství tak silné i tváří v tvář nadcházejícím zkouškám. Pokud jste si mysleli, že je vše vyřešené, mýlíte se. Pokračování nás pravděpodobně zavede do naprosto nečekaných směrů. Tak brzy na viděnou a nezapomeňte se přihlásit k odběru pro další analýzy a rekapitulace vašich oblíbených seriálů.